Mělice. Příští zastávka Dobrodružná. Dobrodružná. Příští zastávka Štefkova. U školky. Příští zastávka Heršpická třída.
zastávka Evropská. Evropská, příští zastávka, dopravní podnik. Dopravní podnik. Příští zastávka Zborovská. Thank you.
Zborovská. Příští zastávka náměstí Míru. Zastávka Střední škola technická a dopravní. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Nemocnice Vřesiny. Nemocnice Vřesiny. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.